Chase AQ je hra na PC Engine. Myslím si, že je to hra s autama. A že já budu hrát za nějaký gangstry. Pravděpodobně. Určitě jo. Takže zmáčknu start a je tady auto. Jasný, gangstři jsou tam vnitř. Ještě bych si mohl posunout kameru. Tak, teď je to perfektní. A tohle jako dál už nepůjde, nebo co? Nebo čeká to až zmáčknu? Já nechci mačkat. Chci vidět nějaký intro, musel jsem zmáčknout start. Tak co je tohle? To tady má nějaký rádio, si tady můžu něco navolat. Navolit. Tohle je Nancy v Chase AQ. Dostali jsme záchranku. Poplach. Musím někam letět. Cílový auto je bílý sportovní auto. Aha, konec. No, počkej, já jsem si tady chtěl ještě ladit rádio. No, takže mám sejmout, kde mám kulomety? Tohle je brzda. Dobře, takže mám dva kvality. Jedu. Nějak divně. To teda není to, co jsem si myslel úplně zatím teda. Ale auta to jsou. Čím, jo, když dám. Já jsem se rozjížděl na dvojku, aha. Když dám dopředu, tak tam hodím dvojku a jedu na dvojku. No já čekal, že se tady bude střílet. Co to má znamenat? Rychlost, vzdálenost, tamhle mám nějakou, co je? Jsem někam nezahnul, já jsem koukal tamhle úplně jinam. Jsem se nevěnoval řízení. Tam mám nějaký tři větráky. To budou asi turba. No počkat, takže já použiju turbo něčím. Start je pauza. To je určitě tímhle. No jo. Selectem. No tak to ne teda. Hezky znova. Teď už všechno vím. To turbo se používá teda pěkně přes ruku. Takže tady se nedá nic dělat. Aha, tady je jenom prostě briefing. Tady je Nancy. Máme poplach. A musím to bílé auto, tady to, co tady mám zobrazený, dohnat. Tak jdeme na to. Už vím, jak se řadí, čím se dělá plyn. Roztah tímto na kolik? 130, 40, pak musím přeřadit. Teď můžu někde ještě, až se trošku rozjedu, až tady bude rovinka, hodit tam nějaký to turbo trošku, až tady nebude nikdo přede mnou. Třeba teď. Aha, to je rozdvojka. Já jsem měl rovně předtím asi. Ta silnice je hrozně malá, sice tříproudová, ale potřáď 22 sekund. Ale ty auta to tam strašně zaclánějí, ty nepřátelský. Jsem se bravurně vyhnul pár autům. Což je teda novinka u mě. Au, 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 au. Já nemůžu přeřadit, dokud mě to nenastartuje. No, co to je? Tak tady se asi daleko nedostanu. Tak první nevýhoda této hry, nemůžu zařadit jedničku, dokud mě to z toho vybourání nedá na start a nemůžu se rozjet. Game over. No, takže já nedojedu ani to první auto, aha. A ta vzdálenost mi ubývá jak? To vypadá furt stejně. Teď jsem si nevšiml, jestli se to nějak změnilo. Takže znova. Teďka už se budu pekelně soustředit. Z té vzdálenosti nevidím žádný rozdíl furt. Nebudu tam vůbec koukat. Ale já to chci vidět, jak to ubývá.
Ale ono je lepší možná to auto přejet, než se mu vyhejbat, no. No tak proč se jim tady vyhejbám? Pak skončím takhle blbě, no. Jo, on mi ujíždí, ten běloch. Už to chápu. Takže ta vzdálenost vždycky, když už zabrzdím, tak ona se zase zmenší. Pustím turbo. Pane bože. Takhle to nepůjde. Přeřaď ne, proboha, proč neřadí? Tohle bude problém. Tohle bude problém, dojel jsem do nějakých hor. Proč tady nemůžu dát restart prostě, musím to asi všechno znova. Jsem se na trošku víc nahlas, abych slyšel, kdy mám vytočený motor. Potom potřebuji používat ty turba, jenže tam je strašně moc zatáček, takže to teda nevím, to mi moc nevíde. Použiju turbo, dokud je to tady hodný. No a hned sejmu do sloupu. Použiju druhý turbo. To se nedá vytočit, nebo já nevím. Ach jo. To mě hezky rozstřelil jak kůželky. To dokonce ukazuje, kam mám jet, jo. Jsem si to teď nevšim. A myslím, že se mám rozhodnout sám. Jaký checkpoint bych potřeboval. Na doplnění. Ne, já jsem chtěl turbo, ne pauzu. Teď mě to rozhodí. To je pekelná rychlost. Žiju, dostal jsem se nejdál. Už mi to dodělává, už nemám turbo. Jak to? Co se zase stalo? Teď mi nedošel čas, ne? Nebo došel? Jsem tam ještě viděl nějaký čísla. Asi ne, asi došel. A teď jsem jel jak bůh. Trochu mimo silnici, ale... Tak bůh většinou jezdí. Tak lepší výkon z toho asi nedostanu teda. Se budu muset začít připojovat a to mi taky nepomůže. Musíme jet. Pustíme tam jedno turbo. Hlavně nenabourat do stromu a udělat tuhle kravinu. Přesně to jsem nesměl. A já jsem to přesně udělal. Ne, já potřebuji turbo. Ne, pauzu. Žiju. Dejte mě do toho tunelu, tam nejsou žádný sloupy aspoň. Tam hodím další turbo, poslední. Trošku to tady očešu, ale... Co je? Identifikoval jsem cílový vozidlo, co teď? Já jsem Polda, já jsem myslel, že jsem gangster, sakra. Mě to nejede ani na to, že jsem Polda. Odlítlo z něj něco. Musím zničit asi. Dostal jsem nový čas. Ale nový turbo mi to nedalo. Lítají z něj nějaký trosky. Uhněte, tady to je policejní akce tohle. Co tady motají civilisti? Se za ním z něj čudím, bo co to tam má vzadu? Ježišmarja, co? Se nedá, když tady překáží tyhle civilové. Ujel nějak daleko, ne? No, super, už hoří. 13 sekund. No, už jsem to měl, sakra.
Ne, bože, tyhle ty sloupy nebo sedule, co tady, to bych projel jak máslem a já se tam čtyřikrát otočím a pak ještě nemůžu přeřadit na nulu. Nic nebude, žádný připojování. Poctivě hezky. Tak na co mám ten maják, když ty civilisti si tam jezdějí, jak je na výlet? Poprčic. Možná jsem ty turba měl použít, ale to bych tam zase nedojel asi. Bych je měl použít na to, až když ho vidím, že bych to do něj napral, ale já bych ho předjel a nic by z toho nebylo, stejně jako teď. Doleva, jo. Zatáčí nějak, jak když to nezatáčí. Bude tady taky tunel. Tunel je můj přítel. Jo, dobrý. Použijeme turbo. Vůbec nevidím, jak jsem daleko, kolik mám času, protože je to úplně mimo moje zorné pole. Už jsem odjel. Teďka ho jenom zničit, to je taková maličkost. Mám ještě jedno turbo, ale už doutná. Hlavně nevjet do sloupu. Vy blbci neslyšíte, že tady se odehrává policejní honička století? Já bych je všechny zabás. Maření policejní operace. Všechny vás mám nahraný. Jaký politik jsem dal ty cedule, ty billboardy. Taky půjde do basy, všechny zavřu. To je on? Není to ten bílej. Ne, zase někde úplně v háji, že jo? Ale tady je. Tak dobrý, jo. No už nemůžu. Konec. Já se nechci připojit, já chci aspoň jeden level dojet úplně od začátku. Jenže jak tak na to koukám, tak to úplně není o tom, že bych to měl nějak jako vymakaný. Že se tam sotva držím na té silnici. Musím jet bez turba teďka. Co to udělá? No, to nepřeřadí, dokud... Já dokonce nesmím ani zatáčet, abych přeřadil. Takže když tady člověk spěchá, tak má stejně smůlu. Nevím, proč mi to říká, že tady mám zatáčet. Jako kdybych jel na druhou stranu, tak bych ho nedohonil. Nikdy. Musím taky někdy vyzkoušet. Hlavně nevjet do sloupu. To je to nejhorší, co se může stát. Samozřejmě se mi to stalo. To neudělám. Já to prostě neudělám. Takže tady musím, sem se musím dostat s turbem. Musím ho použít, abych to prostě projel rychlejš. A potom, když už jsem u něj, tak to turbo sice nepotřebuju, ale nesmím hlavně vyjet ze silnice a nabourat. Protože když to udělám, tak se strašně zdržím a než ho dojedu, tak mi ubyde hrozně moc času. Ta jednička je tam, nebo ten první rychlostní stupeň, opravdu jenom na rozjetí. Tady nevím, jestli... Tak tohle byl podvod. Už jsem na to ale přišel. Já totiž můžu řadit jenom, když všechno ovládání pustím, kromě plynu. A pak to řadit jde. Tak mi
tady vadilo, že nemůžu řadit, dokud nezastavím úplně. Takže to mi pomohlo. Já jsem vůbec nepoužil ještě turbo. Tak ho použiju teď, tady v mým oblíbeným tunelu. No, mám blbce. Trošku tady zdemoluju. Tak šlápni na to. Kopni do vrtule. Sloup. Zabijím ho, doufám, dostatečně takhle, když se nejsem vůbec rozjetý, jenom se ho dotknu. Abych mohl použít turbo, ale použiju ho. No jeď, teď máš zaplý turbo, co to je? No, už hoří. Použiju ještě další turbo. Nevím, kolik mám času, jak se mám bát. No už chcípni, ne. Jeď. Mám prošláplej plyn až na podlahu. 30 sekund, to mám ještě času. Jak tady nabourám do sloupu, tak jsem skončil. No, tak jsem skončil. To vůbec nejede. Tamhle nahoře má životnost. Teď jsem si všiml. Můžete být chvíli rovná silnice. Ne, nemůže. Co to je? Vůbec nejede tenhle ten krám, co mi to dali, ježiš, já kdybych byl pohled, tak dám výpověď a jdu zametat ulice, než tady s tím jezdit. Co to je? Já nevím, nebo se rozjíždím málo na tu jedničku asi. A i tady na začátku to jelo normálně. Dobře, řekněme, chyba je ve mně. Musím jet díl na jedničku. Dobře. Musím to rozjet aspoň na stovku, aby to jelo. To už jsem myslel, že to narvu do toho billboardu. Tak v tunelu hodíme turbo. To je jediná bezpečná věc. Že to bez toho turba ani pořádně nejde. Možná kdybych do nich neboural, tak jo, ale to se mi jaksi nedaří. A jsem se mu ještě uhnul. Tak zničit parchanta. Pustíme turbo. A nebože. Ještě mi tam, kdyby mi tam aspoň nedali ten maják, tak bych se nemusel tak rozčilovat, ale tak oni mají uhnout. Ještě mi tam blokuje, už hoří. Použijeme turbo. Zmrvím to. Veselé, tak. To rozjedu na stovku. Teď hodinu pojedu, než ho dojedu. Ještě není ani v červeném, no. A nemám někde nějaký kulomety ještě. Já furt chci ty svoje kulomety. Kde mám ty kulomety? Asi tam nechám za chvíli demo, protože určitě od někať vytáhne nějakou bazuku a z toho zabiju raz, dva. No, 4 sekundy, nemůžu nikdy dodělat. Tak, ukažte mi to, jak se má odbouchnout, když se mi tam motají ty paka. To by bylo takový pěkný, že se mi tam celou dobu motají paka a jakmile zapnu maják, tak ty paka uhnou třeba do škarpy. To by byla parádní věc. Tak předveďte se, jsem na vás zvědavý. Bude tam, doufám, nějaká ukázka. Něco se děje. Tohle znám, ale.
Ona tam nebude ukázka. Bude. Nebude. Nebude tam ukázka. Super. A tady není žádný menu nic, abych se tam podíval. Ano, používá se tolik tlačí. Tak já se podívám tady do emulátoru, kolik to používá. 6, jo. 6 tlačítek. Zajímavý. To je jaká blbost, ne? No není. 6 tlačítek. Ne? Dobře, tak vyzkouším ostatní tlačítka. První je plyn, a to je vlastně všechno, co tady používám. Jestli zjistím, že tam mám kulomet, který můžu... To je blbost, když jsem polda. Postřílet všechny. To je brzda. Ne, fakt, že brzdu nepoužívám, ale tu nechci. Další tlačítka nedělají nic. No teďka už to nedám, že jo, když... No a jak to kvitnu? To asi ani nekvitnu. Pojdu do protisměru. No nic, tak si aspoň prohlídneme tady, co máme. Nahoře mám S1, to je asi stage 1, první kolo. Z toho se nedostanu bez připojení. Ale jako, mohl bych se dostat, ale... Potom tam mám čas, vzdálenost, rychlost. Počkej, já jsem chtěl vyzkoušet, to jsem mohl vyzkoušet, kdybych jel tím jiným tím. To jinou cestou. No, kdybych jel doprava. Co by se stalo? Už se nedozvíme, asi musíme dozvědět jindy. Takže nechci se připojit. Až ještě furt si myslím, že bych to mohl dát. Jakože samozřejmě, že stačí se to naučit a je to. Není tam po každý naladěný jiný kanál. Takže. Hlavně nevyjet ze silnice. Aby ty civilisti na schvál jezdí v prostředku. Objela, nevím jak. To už jsem myslel, že mám spočítaný s tím billboardem. Jsem objel 4 auta. To se ještě nikdy nestalo. To už asi ani nestane. Tak, teď jsem jej napral. A podle mě vůbec nezáleží na tom, jak rychle do něj naperu. A že se ho prostě jenom dotknu. Musím tolikrát. No tak už je to asi v háji. Kolik on tam má těch teček. No, jasně. Mám na to minutu. Minutu ho tady budu dojíždět. Nebudu. Jsem se radoval, že je to ono, ale to by bylo moc blízko, že? Se ani nemůžu podívat, jak je daleko na ten ukazatel, protože mikrosekunda mimo a bude po mně. Aspoň byl v prostředku jako ty civilové. 10 sekund, že jo, tam vidím nějakou jedničku, no. Ale to má teprve polovinu životnosti v tahu. Jsem byl k nějakým barákům. Takže já se připojuju. Může to dojedu, kdo ví kam?
takhle objedu celou zeměkouli, než to dám. Mám takový pocit, že tady asi ztratím nervy. Co je zase tohle? Bordel nějaký. To je jako pěkný. Ty popelnice. Co to je za muziku pro boha? Já už ani nedojedu tam k tomu autu. Už ho nedojedu. Použiju turbo. Což mi bude úplně k ničemu. Připojím se. Tak to jsem zvědavý, jestli ho vůbec ještě dojedu. Asi ne. Musím přiznat, teďka, jak pokaždý, když nabourám do nějakého blbýho billboardu, tak už to mám chuť vyhodit z okna. Mám takový pocit, že to je kandidát na třetí hru, která mě vytáčí. Za můj kariéru. Ani s milionem připojení. Já tady objedu celou země kvůli opravdu. Já jsem si dělal srandu, ale bude to tak? Když se někam dostávám, tak vyjedu tady z toho. Protože kvůli těm autům, který mě tady odstřelujou, no, teď mě nic neodstřelilo, teď asi byl samostatný ten sloup. Žiju chvíli. Chvíli žiju, nevím proč. Tunel, záchrana. On už je tady. Ale snad uvidíme, co se stane, až ho zabiju. Ještě se 10krát tak připojím. Ale půjde to. Ještě jednou nabourat do něj. To jsem přesně čekal, že mi skončí připojení. Stačilo do něj jednou nabourat. Moje nervy. Ano, je to třetí hra, která mě vytáčí. Už ani nevím, co byly ty první dvě. Ale tohle je rozhodně třetí. Můj cíl je aspoň zabít toho prvního nepřítele. A pak to ukončuju. Co když použiju turbo tady? Bude mi to k něčemu. Nevím, jak je to možný, ale ještě jsem nesejmul žádný sloup. Zrovna jel na tu stranu, kam já jsem nechtěl, aby jel. No ale teďka pojedu tunelem, tam se mi to vynahradí. Já si to vynahradím. A ne do sloupu, prosím vás, ne do sloupu. Jsem ho jednou skoro zabil, to jsem se nepřipojoval, tak ho zabiju i po druhý. Skoro. Jsem ho vlastně zabil skoro i po druhý, no. Ale připojován, no, ale teďka ho zabiju doopravdy. Já nevím, jestli teďka. No, ten je úplně samej, tady ten modrý, divně. Ten azurovej. No a ten dožlutej taky. To je všichni stejný. Asi tři druhy aut. O takový keříček se tady zamotám a hodím hodiny. Jsou normální. Tak to už opravdu přehánějí. Kolik jsem mu ubral? Ještě nevidím,
koutkem oka červený nic. No jasně, takže teď je v půlce. To je životnost. To ne. To ne, tohleto. A nejlepší je, že on odjede vždycky přes půl země koule dál, že jo. Nemůže být jenom tady o kousíček blíž. Nebo dál. Ne. Odjede tak, abych musel hodinu hrát. Pustíme tam turbo. Držím plný rate, nejde to vybrat. Ve hře, kde mám někoho dohnat a je to ten největší problém, tak mám ještě brzdit. Taky dobrá rada. No já ho opravdu nezabiju, protože já ho ani nedojedu. Tak tohle je teda velký. Velká zkouška nervů, opravdu že jo. Hm, tak tady už ho nezabiju, protože tady se nedá nic. Normálně teď jsem měl chuť to restartnout, jenže ono to ani nejde restartnout. Musel restartnout celý emulátor. Nevím, proč se připojuju, když to nemá smysl. Ale, no jedu. Dobrý. Když chcete, aby mi to přestalo jít, stačí, abych řekl, že mi to jde. To je okamžitý úspěch. Tak kde je sakra? Turbo tam dám. Jako dál než na Mars odjet nemoh, ne? Už jsem dávno někde na Venuši. Hezky, já jsem ho dohnal. Samozřejmě jsem ho dohnal ve chvíli, kdy mi dojde čas, takže mi zase ujel. No teďka už ho nedoženu, protože bude konec tratě. Jeď pro bůh, na co čeká? A nechci používat turbo, protože tím dřív dojedu do konce. No, poslední. Hurá. Hurá. Zavřel jsem ho. Za vraždu prvního stupně, jo. No. Nancy zase něco vyřeší. Máme poplach. Už zase. Carlos, ozbrojený zloděj, byl viděn v žlutý autě někde na nějaký silnici. Konec. Děkuju za přesné informace, kde mám to zloděje hledat. Je, nová grafika. Hodíme turbo, to jsem dělat neměl. Doleva. Zatím mi to připadá jako úplně stejná trať, akorát, že s jinou grafikou. Tohle bylo taky zajímavý. Oh, další grafika. Na kopce. Dochází mi čas. To slyším z té ďábelské muziky. Já jsem ho dojel.
A hned jsem ho ztratil. Mě to dodalo ten čas vlastně, když jsem ho našel takhle. Mě to dá minutu na to, abych ho zabil, ale úplně stejný baráky jako minulé, aspoň se mi to tak zdá. Turbo tam nedám, protože ho nemám. Marně jsem po něm šahal. Vypadalo jako nový baráky tady, to jsou nějaký limonádu tam prodávají. A starý známý sloupy, to znamená, že už jsem ho měl dávno zabít. Nebo možná ne, no vlastně jo, protože... Nebo to počítá s tím, že se budu připojovat? Proč by tady jinak byla taková strašně dlouhá ještě cesta, než to úplně skončí? Pěkně jsem do něj naboural, ani jsem nevěděl, že je to on. Game over. A to je konec. V zájmu svého duševního hraní musím skončit. Jak dlouho jsem to hrál? 36 minut. Ne, tohle se nedá. Tohle opravdu teda ne. Na tohle nervy nemám. Celkově ta hra vypadá pěkně. Ale ta samotná hratelnost, to jádro, jak se tam jede tím autem a jak se to ovládá, to je největší peklo na světě. A tady dostanu nějakou misi. Hned mě to hodí do hry, ani se tam neodpočítá čas nic, takže hned už když je černá obrazovka, musím držet plyn, abych rychle vyrazil. A to tam odstartuju a pouznu to, ať aspoň vidím, o čem mluvím. Tohle to všechno zdržuje, já bych chtěl jenom prostě start, už jsem to viděl milionkrát, nepotřebuji, nebo restart, když někde budu ve zdi a vidím, že už to nemá cenu. A teď maximálně ta silnice je vlastně pořád stejná, jenom má potom trošku jinou grafiku, možná v pozdějších levelech vypadá jinak, ale to nevím a nikdy se to nedozvím. A tříproudová silnice, strašně rychle se tam střídají prudký zatáčky, který když nevyberu, tak vyjedu ze silnice a tam nabourám do stromu nebo do billboardu, který mi hodí hodiny. Úplně mě to většinou zastaví nebo hrozně přibrzdí. A ten cíl, to cílový auto, který mám dohnat. A úplně nesmyslně tady, kolikrát do něj mám nabourat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aspoň 20krát do něj mám nabourat, abych cíplo. Já jsem to teda nestihl sledovat, ale připadalo mi, že je úplně jedno, jakou rychlostí do něj nabourám a že vždycky to zaplní jenom tu jednu čárku tamhle nahoře. No a takže mě tam furt hážou do těch. To, což by bylo ještě v pohodě, ty zatáčky. Ale v pohodě není to, že tam jezdí ty civilové, ty ostatní auta. Ty jedou většinou v prostředku, nebo prostě mě tam blokujou vždycky a, na týhle, a jsou hrozně velký na té cestě. Takže jdou blbě objíždět, nebo spíš skoro ani nejdou. A když je chci obět, tak spíš sám vyjedu z té silnice. A když do ní chci nabourat, tak mě odhodějí z té silnice. Ale chvíli jsem si myslel, že bude dokonce bezpečnější do nich bourat, že mě to zase tolik neodhodí, než se snažit je obět. Což je možná i pravda. Ale zase na druhou stranu mě to zpomalí trošku. Ale furt míň, než když nabourám do toho billboardu. No, takže silnice úplně šílená, není tam chvíli rovná cesta, že bych mohl aspoň, já nevím, pár aut předjet a dojet toho, koho sleduju. Ne, není, furt samá zatáčka. Mám na to 3 turba, to nevím, jako to má smysl podle mě používat jenom v tunelu, protože tam nemůžu najet do billboardu. Jakmile to použiju tady, tak se mi snad asi jenom dvakrát povedlo, abych neskončil zase úplným zastavením. A tím pádem to nevyplejtvalo totálně. No a když dojedu k tomu bossovi, konečně, nějakým zázrakem tam dojedu. Ještě jsem chtěl vyzkoušet jet tou druhou cestou, ale to snad ani už zkoušet nebudu. Doufám, že na to zapomenu, než tady to domluvím. Tak dojedu k bossovi, mám ho rozbourat nesmyslně 20krát. Dostanu na to 60 sekund nových. A nasadí se mi na střechu maják, což je super nápad. Akorát, že je úplně k ničemu ty civilní auta, nejenom, že nezmizejí v tu chvíli, ale oni si tam jezdí úplně stejně, takže je to úplně jedno, že mám ten maják. A blokujou mě,
A zase mě, nejen že mě blokují, ale když do nich nabourám, tak mě to právě hází do těch billboardů. To je... A když mě to tam hodí u toho šéfika, do koho mám sejmout, tak mě to zase zbrzdí tak, že on odjede kdo ví kam, někam úplně, já nevím, jak kdybych byl na začátku. A zase ho musím takovou dobu dojíždět. A během toho, co už ho mám skoro dojetýho a vjedu zase do billboardu a můžu to dělat zase celý znova. Pekelná věc. Hrozně vytáčecí. Šílený. Kdyby aspoň, když už jsem u něj a teďka nabourám do toho billboardu, tak on aspoň, aby byl, já nevím, kousek přede mnou, jako to první auto, který dojedu, abych ho jenom dojel a už bych ho zase dodělával, tak to by bylo ještě v pohodě. Ale tohle, že odjede někam, kdo ví kam, a už ho nikdy nenajdu ani, to je hrozný. Mám tady dvě rychlosti, podle mě úplně zbytečný. Akorát to komplikuje to rozjíždění. Protože ještě spolu s tím divným ovládáním to funguje tak, že já nemůžu řadit, když třeba zatáčím. Nemůžu. Nebo když držím, no vlastně dopředu nemusím držet, to držím tlačítko. A prostě musím pustit zatáčení a dát tím směrem, kam chci zařadit. Takže dopředu nebo dozadu. A pak se to přeřadí. Takže když já nabourám a teďka jako mám tendenci vyjet z toho trávníku do strany a zároveň přeřadit na nižší rychlost, abych se rozjel rychle, tak to nejde. A musím teda přestat zatáčet, přeřadit dolů, mám dojem, že to taky nešlo vždycky, někdy jsem musel čekat, a pak se teprve rozjet. No a pak samozřejmě, až se rozjedu na nějakou normální rychlost, tak mám přeřadit na tu rychlejší, abych se pořádně rozjel. Nevím, proč je to takhle zablokovaný to řazení, proč nemůžu řadit, kdy chci, jak chci, ať dávám doleva, doprava nebo nedávám. Ale tohle mi kolikrát způsobilo to, že jsem chtěl přeřadit, myslel jsem si, že jsem přeřadil, a přitom jsem nepřeřadil a jel jsem tam buď na vysoký rychlostní stupeň strašně pomalu, protože jsem měl malou rychlost. A nebo naopak, jel jsem na ten nízký, takže jsem jel taky pomalu, místo abych přeřadil na ten vysoký. A je to všechno kvůli tomu, kromě toho, že to blokuje ty tlačí, to řazení, tak je to taky kvůli tomu, že já tady ty informace o tom, co všechno mám, mám tamhle nahoře na obraze, kam já vůbec nekoukám. Takže já to vlastně vůbec nevidím, to by mělo být dole, pod tím autem, to je blíž, že jo, koukat se, kdyby to bylo prostě jenom přehozený, tak já nebudu koukat tamhle do nebe nikam, nesmyslně, pak zase nevidím, kam jedu. A tady jenom mrknout nahoru a dolů už se rovná, že jsem v billboardu. To mělo být dole, kde je spodek toho auta a hned tam vidím tyhle informace i periferně třeba. Ale tady nahoře nevidím vůbec nic, ani co mám zařazeno a když na to koukám, tak zase riskuju, že vyjedu z silnice pryč. No, nesmysl. Líbilo se mi to, že se tam mění ta grafika, mění se i když dojedu toho nepřítele, myslím, že ho dojedu, toho zloděje nebo toho kriminálníka. A pak se tam změní. A nebo to projedu tím tunelem vlastně a potom je tam trošku jiná grafika. Tak to je v pohodě. No ale ta hratelnost, to je šílený. Úplně. Nejenom, že se to blbě hraje, že mě to furt někam vyhazuje, ale rozčiluje mě to, jak mi vždycky ujede. Už ho skoro mám, potřebuji párkrát nabourat. A on mi ujede, protože jsem někam zajel. A už ho nedojedu třeba, nebo to trvá zase dvě připojení, než ho dojedu. No hrozně vytáčecí hra. Hrozný. To jsem teda nečekal, jsem myslel, že to bude trošku jiná hra, že já budu gangster a budu jezdit městem a střílet. Tak tohle je trošku něco jiného, právě opak, spíš bych řekl. No ale tohle nemůžu hrát. To nejenom, že je to těžký a že mi to nejde, ale to prostě nemůžu hrát tohle. A jako snažit se v tom vylepšit. To by mi bouchla hlava z toho. Takže tohle teda ne. Chtěl jsem ještě teda zkusit je tou druhou cestou, ale co na tom, já to asi zkoušet nebudu. Ta hra nemá žádný volby, nejde restartnout, nejde quitnout, nejde nic. Prostě jenom jeden ten směr to má, zapnout hru, počkat, až se tam provede ten briefing a všechno, objevit se, jet. A když si to z nějakého důvodu rozmyslím, nebo na začátku zaspím, nebo něco, tak musím čekat, až dojde čas. Nemůžu to quitnout, nemůžu nic. Můžu to maximálně pauznout takhle. Tak já to asi, já nevím. No protože co já zjistím, já bych to musel jet dobře, abych tou druhou cestou, která by mohla být buď, co se tam stane. To teda nevím, no. Asi podle mě bude delší ta cesta.
jak je tam ta rozdvojka a je jinam, než ukazuje ta šipka. To podle mě to bude delší cesta, než ho dojedu. Protože kdyby to bylo, že ho nedojedu už nikdy, že jsem odjel pryč, to by bylo divný, no ale můžeme to zkusit teda. No jenže to, co teď mám dělat, že ho mám zase čekat, až tady uběhne 60. Ne, dobře, dobře. No. Turbos tady můžu použít na místě. Takže, jak budu tuhletu hru hodnotit, no tady mám naprosto jasno, tomu dávám odpad. Protože hry, které mě takhle vytočejí úplně na začátku ještě, ani jsem nestihl nic pořádně udělat. A opravdu, když jsem u toho bose jel, boural jsem do něj a pak jsem tam hodil hodiny. A on zase odjel už po XT někam do háje, tak už jsem opravdu to chtěl vypnout hned v tu chvíli, ukončit. Jediný, proč jsem to neudělal, že jsem chtěl vidět, co se stane, když ho opravdu dodělám. A sejmu ho. No tak se tam byl obrázek a nějaký texty. Tak proto jsem to ještě hrál znovu, ale jinak bych okamžitě to vypnul. A kdybych tuhle hru měl doma, tak jednou, dvakrát, třikrát si ji zahraju. A pak to vypnu, vyhodím a už to nikdy nechci vidět. No. Takže teďka to veselé můžu spustit znova. I když já jsem vlastně mohl pokračovat, že jo. Že bych jel díl. No, teď už je to jedno. Pojedu tou druhou cestou, kam neukazuje šipka. Co se stane? No, teď se mě to hodí. Co to dělá? Co je zase? Co to rozhodlo? Já jsem si tam něco udělal s tím ovládáním, ne, pane bože, moment, já to vypnu, zapnu. Proč zrovna u takovýhle hry se s tím teďka budu tady crcat? Jsem mohl udělat rovnou a nemusel jsem tady zkoušet něco zapínat. Teď když to odstartuju, tak to bude furt zatáčet doprava, že jo? Budu si muset resetovat ovládání, já to vím. Ne, dobrý, už je to v pohodě. Takže jedu. Jedu. Nebo kdyby ta silnice byla širší, jo, tady je vidět, furt samá zatáčka. No i o ten keřík mi to hodí hodinu. Tak jedu doleva na schvál. Tak a co teď? Super, opravdu zábavný, jo, tohleto. To v jakýkoliv rychlosti nabourám do toho billboardu, hodí to hodiny. A úplně zastavím. To je opravdu, to podporuje tu hratelnost. Jako spousta her je, kde nevím, jak se na to má jít. Co se tam má, jako jak se to má pořádně hrát správně. Ale dá se to hrát, dá se to naučit a dá se tam něco dělat. Byť třeba blbě. Ale nemám chuť tu hru vyhodit z okna, jako tady. To je mi divný, že ty vývojáři to takhle nechají. No asi tu hru nedělají tak, že ji chtěli dělat, ale dostali to zadání. No. Ten zadavatel samozřejmě neví ani, co to hry jsou, tak pak je to jedno. No hele, já jsem ho dostihnul. Tak jako nevím, proč mi to ukazovalo tu šipku někam do háje. Možná jediný, co se můžu domnívat, je to, co jsem říkal. Tohle je to nejzábavnější. Takže to bude asi další cesta, no. To je tak jediný, co mě napadá. A zase jediný, co by tady stačilo udělat, aby to byla aspoň průměrná hra, tak když už dostihnu to auto, no, to by asi stejně nepomohlo. Ale trošku by to pomohlo, no jo. Tak když si dá ten maják na střechu, takže zmizej ty ostatní auta. Vy úplně zmizeli a nebyli tam. A takže by s tím ani neměli žádnou práci tam něco doprogramovávat. Jako aby třeba uhejbali. Tak aby úplně vůbec tam nebyli, prostě je smazali. Tak by se to ještě nějak dalo. I když stejně pořád tam zůstává to, že já během toho, co do něj budu bourat, tak někdy vyjedu a
nabourám do toho billboardu a on mi zase někam, kdo ví kam, ujede. Ale aspoň by to bylo menší šance se tam takhle rozčilovat. Možná by to na tu průměrnou růst stačilo, ale nevím. Takže za mě odpad. Taková hezky vypadající hra docela. A musím tomu dát odpad, protože jinak by moje nervy nepřežily. Tak na tom končuju. Jsem z toho vyřízený. A půjdu vylosovat hru na příště. Narovnám si z toho kameru. A tu hru na příště budu nahrávat hned teď, protože si potřebuji spravit chuť nějakou jinou hrou. Doufám, že mi to nedá tuhle samou hru na jinou platformu. To už by mě opravdu kleplo. I když tam by zase mohla být hratelnější. Takže tohle odstraňuju. Tohle si skopíruju, tohle si zmenším. Sem to hodím do losováka. Můžu si to dát i takhle na celou obrazovku. A vylosuju platformu, ze které se bude hrát, a to bude hrací automaty. A na hrací automaty to snad nic takhle rozčilujícího nebude. To se dozvím ale hnedka. No, tohle už vidět není. Ani to nebude vidět, když to zvětším. No, jestli máte někdo lupu. Takže bude to hra, která se nazývá... Ghost and Goblins. No, konečně. To je hra, kterou jsem hrál na hracích automatech. Ta je super. Sice těžká, ale konečně tam mě rozčilovat nebude. Je, to bude balzám. Sice jsem to nikdy nedohrál, ono je to těžký docela. Ale tam si nespomínám na nic, co by mě nějak úplně deptalo. Takže to bude paráda. Počkat. Jo, dobrý, dobrý. Protože on druhý díl se jmenuje Ghosts and Goblins. To je trošku, no jako to samý, ale je trošku jiný. A tohle je taková klasika spíš. Takže dobrý. S tím jsem spokojený. A ještě zkusíme dva náhradníky, kdyby... Vlastně úplně zbytečně, ale tak můžu si tady zatočit, když už to tady mám. Trojan. To je vlastně nějaká konverze z NESu nebo z čeho. Ten Play Choice. Neznám. A druhý náhradník. Fire Trap. Nějaká vohnivá past. Tak to taky neznám. Já to můžu zmenšit zase. Tady se můžete podívat na seznam všech videí, který jsem nahrál. Případně pořídit nějakou odměnu a získat tady ten odznak pod kamerou. Nebo zároveň teda posílit tu platformu, aby se častěji vylosovala, kterou máte oblíbenou, anebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju. No a já příště, takže vlastně za chvíli, budu hrát na hracích automatech Ghost and Goblins. Ne, na to se těším. Tam mě nic nemůže překvapit. Doufám teda. Ale minimálně to bude ta hra z těch hracích automatů, jak jsem ji hrál v Maringotce. Případně jsem ji sledoval, já jsem ji nikdy moc neuměl. Nejdál jsem se dostal asi v tom emulátoru tady. No ale to je taková klasická pěkná hra. Není to 100 let starý. Má to pěknou grafiku a prostě taková, podle mě přesně taková automatovka. Vlastně nevím, jestli je to tím, že to vzniklo v tom čase, a nebo jestli to tím, že v té době jsem to objevil. Kdybych v té době objevil třeba Asteroids, jestli by to bylo stejný, jestli bych se na ně těšil, protože podle mě Asteroids, nebo jak se jmenuje ten Space Invaders, To mě nebaví. Jsou to hrozně jednoduché hry. Ten Space Invaders je jako lepší, no, ale stejně. A spousta lidí to má jako
Nebo aspoň říkají, no to zase člověk nic neví. Člověk nemůže věřit tomu, co jiný člověk říká, jak to myslí, i když on o tom může být přesvědčený, že je to super hra. No podle mě jsou to ptákoviny, no. Ale tohle ptákovina není. Takže uvidím. Neuvidím. Vím, že to není ptákovina. Těším se.